Propojení rodinné tradice a zkušeností předků s moderními technologiemi. Společná vize kamarádů ze školních let. V tom tkví jedinečnost vinařství Piálek a Jäger. Snoubí jídlo s vínem, které posunují do zážitkové gastronomie. Řídí se heslem Vždycky je dobrý bejt tak trochu nalitej. Jejich doporučeným vínem je Grand Veltlín Dolina 2018 Magnum. Proč? Pro mě je to víno hvězdný proto, protože je s ním jako hrozně velká práce, ale všechno se tam zúročí. Samozřejmě nejlepší veltlíny obecně světově patří do Rakouska a někdo to třeba tohle víno pije a myslí si, že to je z toho Rakouska a že vlastně jsme dokázali jako s tou odrůdou pracovat tak, že má světový parametry. Dneska mi volali z Rakouska a říkají, máš Jaroslav ještě Magnum? A objednali skoro všechno. Takže to je pro nás největší vítězství. Vím, že to tam nedáte, ale... Tohle určitě vystříhneme. Jak si po náročném dni dobíjíte baterky a čistíte hlavu? Samozřejmě příroda, hory a ty asi do zásuvky, ne? Ty máš ten elektromobil, tak... Ne, já jsem ten seriál, ta slunečná, rozhodně. Co je důležité pro tuzemské vinařství, aby si udrželo hlavu vzhůru? Tak já myslím dělat to poctivě, stabilně. Musí být nějaká silná podpěra, že jo? Takže bez krku ta hlava nestojí. Filozofický, co? Jsou podle vás muži z Marsu a ženy z Venuše? Venuše je stonická. Jinou neznám, Kamile. Ne, tomuhle vůbec nerozumím. Jaké víno byste si sebou vzal na měsíc? No, mně přijde jako strašně zbytečný si na celý měsíc brát jenom jedno víno. Jakože to je strašná škoda pít třeba měsíc ryňák. To by to mě měsíc vydrželo, že nějaký přídavný nádrž, že jo? No tak určitě na ten měsíc to něco jako bude, že jo? To jako nebude jedna bedinka, ale říkám, no tak namixoval bych si ryňáček, sauvignon, chardonnay a nějakou zajímavost na večeři, no.